Bezúhonnosť, spôsobilosť k právnym úkonom a plnoletosť. To sú základne všeobecné podmienky, ktoré musí splniť uchádzač o vázanou živnosť. Kromne toho musí splniť i zvláštne podmienky provozování činnosti. Pro získání oprávnění k vázané činnosti rekondiční regenerační masérské služby jsem měl na výběr buď absolvovat medicínu se specializací rehabilitace, nebo vystudovat vysokou školu fyzioterapie, nebo udělat si rekvalifikační kurz na maséra. Já jsem se teda rozhodl vystudovat fyzioterapii, která mě teda opravňuje provádět tyto služby. Pokud podnikatel nesplňuje odbornou způsobilost, může živnost provozovat prostřednictvím odpovědného zástupce, který splňuje odbornou způsobilost. Dnem ohlášení živnosti a po splnění podmínek vzniká uchazeči oprávnění podnikat. Živnostenský úřad pak do 5 dní vystaví výpis ze živnostenského rejstříku. Typické profese například provozování autoškoly, průvodcovská činnost, potom oceňování majetku pro věci movité. Vedení účetnictví a daňové evidence, poskytování sportovních služeb v určité oblasti, dále poskytování nebo zprostředkování spotřebitelského úvěru nebo například masérské a rekondiční služby. Ohlášení živnosti je možné podat osobně u kteréhokoliv obecního živnostenského úřadu, který je zároveň registračním místem, nebo zaslat tomuto úřadu poštou či elektronicky. Žádost je možné také podat osobně prostřednictvím checkpointu. Při prvním ohlášení živnosti a při vstupu do podnikání je to 1 000 korun, při ohlášení další živnosti, pokud už podnikatel nějakou živnost má, tak je to 500 korun při podání prostřednictvím místa, kontaktního místa veřejné správy 50 korun za zprostředkování tohoto podání.